Polní Bojanovice jsou vyhlášené velkým počtem místních krojovaných, a to nejen při nedělních a pondělních hodech, ale i na úterních babských hodech. Šohajů, tedy děvčat převlečených za šohaje, jsme napočítali 64. A takový počet již zaplní celý parket. A jak jim to krásně zpívalo a verbovalo, radost pohledět. Nacházíme v Dolních Bojanovicích pod Zeleným a máme tady babské hody, což je vlastně poslední část našich hodů. Na programu je maminkovské solo, potom nastoupí holky ještě jednou z Bojanovic, co šly teďka, a potom půlnoční solo a potom budou scénky, takové mini divadlo možná. Tak my jsme viděli první vlastně ukázku, kolik vás celkem děvčat bylo? Dneska nás bylo, holek došlo 64. A vlastně to byly holky, které jsou přivlečené dneska, jinak v nedělu jich bylo 68. Čím to je, že chasa v Dolních Bojanovicích je tak velká? Asi hodně lidí má rádo folklor, a i nás tady hodně prostě. No. Je to opravdu tak mezi mladýma populární, že vlastně nemusí vás třeba někdo nutit a jdete sami do chasy? Jo, já bych řekla, že jo. Koho to nebaví, tak přestane prostě, není to jako nějaké nucené, řekla bych. Úterní hody jsou opravdu uvolněné, všichni se baví. Který je ale ten hlavní den hodů v Dolních Bojanovicích? Neděle je hlavní den hodů celého toho programu. Jde vlastně o to, že v 2 den na požehnání tím úplně celé hody začnou. Teda ještě dopoledne máme hodovou mšu, to jo. A pak o 14:30 začíná průvod, kde se pro prvního, druhého stárka a poté se jde pod Zelené. A jakmile dojdou domácí, dají se tak pár sol, kdy vlastně tancí hlavně krojovaní, aby se ty kroje ukázaly, aby vůbec bylo proč oblékat příští rok ty krojované do kroja. A pak přichází přes polní a mají přes polní nástupy, poté nastupuje vlastně přes polní solo, pak je večera, celou dobu hraje cymbálka ve stanu a tady na hlavním tanzplase tak dechula. A pak už je večerní zábava, kdy se dojde po večeři, nastává ještě jedno solo a už se lidi hlavně baví mezi sebou. A na co jste se nejvíc těšili? Na úterý. Úterý jsou naše hody a proto se těšíme na ně nejvíc. Co je na tom nejlepší? Je na tom nejlepší naše parta krojovaná, parta holek, kdy vlastně tady nejsme porozdělovaní do skupinek, ale v tento moment jsme tady prostě holčičí chasa a je to naše akce a vidíme tady rádi každého člověka, který sem dojde. A už jsme museli stárky propustit, protože právě přicházely maminky neboli ženáčky na maminkovské solo a stárky je museli na parketě, jak se patří, uvítat. Ženáčky nejen zaspívaly a zaverbovaly, ale přijali mezi sebe také nové ženáčky, které se v letošním roce vdaly. Kristýnko, co to držíte v ruce a co jste dneska převzala? Převzala jsem dneska ženáčské právo. Co to znamená? No znamená to, že jsem jakoby slíbila, že příští rok budu chodit s ženáčkama, nebo nejenom příští rok, ale další roky budu chodit jako s nima. Takže a příští rok to předám zase někomu, kdo bude mít svatbu příští rok. Kromě ženáček přišly na solo i staré máze. Co je to za část chasy? No prostě holky po vojně. Většinou to bývá ten 7., 8. rok, když jako se kluci vraceli. Ale že jim to také krásně verbovalo. Hody v Dolních Bojanovicích jsou také již za námi, ale ještě chasu čekají hodky s vynobraním následující neděli. A tak pokud jste nestihli hody, zajděte se podívat na hodky.